Tak, mám tady tuhletu Merivu. Je to 1.4 benzín a má to zvuk jako diesel. Měnili se tam zdvihátka. Je to takový pomníček, jo. Tady se dávaly zdvihátka nový. Bylo to dost zakarbonovaný, byla dole vana, vyčistilo se to. Tady nahoře ještě je vidět trošku karbon. Mám tady tlakoměr na volej. Ten tlak je v pohodě, jo. Ten byl kolem 5-6 barů. Ale my co teď zkusíme udělat? Dáme tam od BG 109 na výplach motoru, ohřejeme to napřed. Pak tam dáme ten přípravek na ten výplach a necháme to běhat chvilku. A uvidíme, jestli se to nezlepší, protože tam to vypadá, že už je ucpaný nějaký mazací kanál. A já už jsem ztratil veškeré iluze o tom, že to bude fungovat, takže já už mám do toho jiný motor. Ale ještě než se začne měnit, budu ho vyndávat. Tak obětuju 300 a zkusíme tam dát ještě ten výplach. Jestli se změní ten chod. A pak si ho otevřeme ten motor a podíváme se, jak to vypadá pod tím víkem, po té aplikaci toho přípravku. Start. Jako to auto stojí už rok. To je hrozný ten pomníček. Je to pomníček. A je vyndaný, jak byla dole vana, tak je vyndaný vejfuk, jo, takže má to takovýhle zvuk, jaký to má. Já to nechám ohřát. Slyšíte to, jak to flaká? A půl baru. To tlačí v hlavě tady. Nahoře. Se tam ze zoufalosti vyměnilo i olejový čerpadlo. Paní si stěžovala, že ten motor nemá výkon, i když se to přivezlo tenkrát. Jak vidíte tlak na volnoběh. Je to studený, tak je tam 4,5 baru. Vidíme, až se to ohřeje. Tak, je to ohřatý. Vidíte, že tam je 5,5 baru. Ale to se měří tady v těch místech, jo, takže já si myslím, že k těm hydroštelům, co jsou tady, že ten volej se tam nedostane, že to je někde ucpaný. Díky tomu i je tam takovýhle vysoký tlak, že je tam ucpaný podle mě nějaký kanál. Ohřatý to je, já to jdu vypnout, nalejeme tam BG 109 a uvidíme, co to dělá. Mi vybilo světlo. Trošku zvedneme otáčky.
bude muset dojít k tomu, že ten motor se vymění, protože běželo mi to asi možná hodinu s tím přípravkem a zvuk to má furt špatný. Tak já se ještě podívám na ty dvihátka, jestli jsou volný, ale myslím si, že tím zdvihátkům ten volej asi nejde. Protože zvuk to má furt stejně špatný. Má to takovou zajímavou vůni, ten přípravek od toho BG. Je. No, ale no, je tady vidět od té vačky trošku, jak to hází, že se to čistí, ale není to žádný zázrak. No. Jo, tady vidíte, že to normálně zmačknu, to zdvihátko. No takže do těch hydroštosů nám to nejde. Ale tady vidíte, já nevím, jestli to je vidět, tady v tom kanále. Je vidět, jak vypadá ten motor, jo, podívejte. To je prostě hnůj. Takže tak. To už asi se dohromady nedá. Ale tady to víko, ty prsa, tam je to pěkně čistý. No. Jenže to víko vlastně, když se dělalo to čerpadlo, tak to se dává nový. Takže to bude po smrti. Ale zaráží mě, že ten tlak je vysoký, jo. Tam jsou 4 bary normálně na volnoběh, jo. Takže ten kanál nějaký, co jde sem nahoru, je ucpaný. A díky tomu je tam i ten vyšší tlak. No. Já ještě sundám ten. Tady to ložisko nějaký, jak vypadá. To není vydřený. A to vypadá dobře, to ložisko. Takže opravdu to vypadá, že to nejde jenom k těm hydroštosům. To zkusím ještě nastartovat bez toho. Bez víka. Ten BG přípravek na to vypláchnutí toho motoru už je tam nějaký součtu 3 hodiny. Mně přijde, že ten zvuk jako se trošičku zlepšil.
toho motoru. Ale je tam furt na volnoběh přes 4 bary, takže si myslím, že nahoře do těch zdvihátek prostě ten kanál furt je ucpanej, no. Tak jsem to otevřel a ty zdvihátka jsou furt, já nevím, jestli to vidíte. A je to furt volný, no. Tadyhle je zmáčklý, jo, ale to zdvihátko, to by vypadlo. Takže sem nahoru ten volej nejde. Já ještě co zkusím teďko udělat. Zkusím to prorazit tady z druhé strany. Tady ty zdvihátka, ty poslední vyndám. Odšroubuju to uložení tady. Tady to povolím trošku, aby mi neskočil rozvodák nebo se mi nehnuly rozvody, tak si to tady nechám připevnění. Tady tu vačku trošičku nazvednu vzadu. A vyndám tady to poslední zdvihátko. A zkusím to prorazit tady tudy. Buď volejem, anebo vzduchem, nebo zkusím to profouknout zpátky ten kanál. Jestli tady na tom tlakoměru něco uvidím, že by se mi tady zvedl trošku ten tlak, nebo nějaký puls, nebo něco, jo. Nevím přesně, jak tady jde ten kanál, ale tady prostě někde to bude ucpaný v tom. Takže jo, tak já to jdu povolit. Možná si to nastartuju potom ještě bez toho zdvihátka. Já ten jeden koník, nebo to vahadlo vyndám. I to zdvihátko, tady to poslední, ten poslední válec, když nechám běžet na ten jeden ventil vejfukový nebo na ten jeden sací, tak ono to ničemu nevadí, ale uvidím, jestli se mi to tady plní volejem aspoň vzadu. To bude takový test. Já udělám napřed tady tu stranu jenom a uvidíme. Tak jo, zdvihátko mám venku tady vzadu, je tam dole vidět nějaký volejíček, nějaký zbytek. Ale já si teď chytnu tu vačku, nasadím tam ty klemy zpátky, dotáhnu to a zkusím to nastartovat takhle bez víka. Toho karbonu je tady fakt hodně, takže se vůbec nedivím tomu, že ten výplach jako tomu nějak extra nepomáhá. No. Jako když vidíte tady. Co je tady toho nahromaděno? Myslím si, že dost už se tady toho jako vyčistilo tím během motoru, ale je tam toho hodně. No a vidíte, že tam nic nejde. Jediný, kde to tady teče, jako rozstřikuje ten řetěz. Jinak sem vůbec nejde volej. Na tom tlakoměru je vidět, že se to pohybuje. Takže že by se tam něco dělo.
nevím, nahromadila se tam nějaká hladina. Ale není to tak, že by to... že by to jako vytíkalo. Musím to zopakovat. Když je tam teďko ten volej, musím to tam natlačit. Jo, ten volej tam přitíká pomalinku. Je vidět, že se to plní. Tady z toho prvního ložiska to valí. Tak. Zkusím takhle uřízlej ten ventil, jestli ho tam nenacpu, ale asi to vypadá, že jen. Kde je problém. Už jsem na to přišel. Jsem celý od voleje, hubu, hlavu, kameru, všechno. Ale ukážu vám, kde to bylo ucpaný. Pojďte se podívat. Tak. Podívejte se zase na tu spoušť. Všechno od voleje. Zastříkaný. Nárazník. Booster, tyhle všechno. Co se stalo? Očiruboval jsem tady tu podpěru pod ten řetěz a tady to vypadá, že je tryska, kudy jde tlak oleje a tady se to rozvádí do stran, do těch kanálů k těm vačkám a k těm zdvihátkám. A tady vůbec z toho nešel olej. Já jsem vzal takový drát a za chodu motoru jsem to propích dolů. No a pak jsem to vyndal samozřejmě a tady odsaď začal lítat metrový proud voleje. No a všechno mi to tady skropilo. Takže já to tam teď smontuju zpátky a možná, že to bude vyřešený, no nevím. Zkusíme, jaký bude ten zvuk. Ale já už to zadekluju teda, jo, rovnou ten motor nahoře, protože tady nahoře je dírečka. Nevím, jestli to zavostří. No je tady dírka, kterou se maže ten řetěz, taky trošičku, takže tam to bude trošku škrcený. A ono mi to přes ten řetěz zase bude tady stříkat ven, že jo, takže já to zadekluju a nastartuju to a uvidíme, jaký to bude mít zvuk. A pak to budu muset celý spláchnout vapkou, teda ten motor. Slyšíte to? Jak to běží? Není tam vejfuk teda, ale už to běží jako pěna. Ale telefon, já jsem celý od voleje, auto celý od voleje. No a zbyde mi tady jeden motor teda. Protože jsem přišel na to, kde je problém, no. Kde to bylo ucpaný. Všechno zalitý, ty. Ale zase to nezrezne. Bude to hezky namazaný. Dělá se tam ještě výměna voleje. Já nevím teďko, jestli venku mrzne, že bych to ještě umyl, ale uvidíme. Jo. Ten tlak voleje teda na volnoběh je furt jakoby dost vysoký. No ale běží to krásně teď. Má to pěkný zvuk. No to je tak, no, tak jako když nemáte ještě tady člověka, který by vám to nastartoval, zařvete na něj, ať to chcípne. No ale jak jsem tam prorazil ten karbon nějaký, tak prostě to začalo stříkat ven, ale to bylo metr vysoký vodotrysk. Takže prostě všechno od voleje. Ale
Tak zkušenost pro příště, no. Ale další pomník vyřešený. Tak venku mrzne. Takže to vypadá, že obkou to asi mít nebudu, ale tak to prostě asi tak jako otřu nějakým způsobem. A počkáme, až bude nějaký počasí. Myslím si, že tady to auto nezrezne. Hele, tak. Ten tlak trošku už spadnul. Je tam 3,5. Teď, když to pořádně koluje ten BG přípravek, který tam teda zbyl v tom motoru, nevím, kolik toho voleje vystříkalo, já jsem tam ani do toho nekoukal. Ale teďko tam možná udělá ještě nějakou službu, když už to jde k těm zdvihátkům a nahoru k té vačce, tak si myslím, že se to tam i pěkně umeje. Protože já to tam právě nalil a běželo to asi hodinu a pak když jsem sundal to víko ventilů, tak to bylo furt jako docela nahoře dost zakarbonovaný a dost špinavý. Tak evidentně jako, když tam ten olej nešel, tak to moc jako nefungovalo. No. Ale teďko už to bude dobrý, tak se to možná i pod tím víkem trošičku vypláchne. No. Teď to má i ten správný zvuk, prostě takový, jak tam ten volej čvachtá v tom. Že se tam dá výfuk. Udělají se na tom ještě nějaký věci, dlouho to stálo, takže asi brzdy. Technická je tam třeba. No a konečně to odjede po dlouhé době. Nakonec i v tom mraze jsem to umyl. Strčím to teď dovnitř do tepla, ať to pěkně vyschne a pak se bude měnit volej a dělat další věci na tom. Čau. Tak viděli jste, jak to někdy dopadá. Auto tady stálo hodně dlouho, skoro se vyměnil motor. Je to docela drahá zkušenost, jako měnily se tam hydroštosy, měnil se tam volejový čerpadlo. A nakonec to byla takováhle v úvozovkách blbost. No. Ale teď jako až když mělo dojít k tomu, jako, že už ten motor vyměním, tak jsem začal ještě jít víc do hloubky. Chtěl jsem tam udělat proplach BG přípravkem a zjistil jsem, že do těch hydroštosů, a to už jsem věděl, jako, že tam nejde ten olej, ale je to zkušenost. Voply moc nedělám, takže kdo budete mít na Voplu takovýhle podobný problém, tak podívejte se na tuhletu věc. Když to bude mít zvuk jako nafťák a sundáte víko a ty vahadla se tam budou takhle hejbat do stran a ty hydroštosy budou prázdný, tak podívejte se tady pod to vodítko toho řetězu, nebo pod tu podpěru, co je mezi vačkama. A tam je tady ta tryska. A je dost možný, pokud máte ten motor podobně zakarbonovaný, že ten vstup do té trysky budete mít ucpaný. Jo, pak to nejde do těch kanálků, kterýma se přivádí volej k těm hydroštosům. Takže asi takhle by to mohlo být. Tak se mějte hezky a čau.